V říjnu letošního roku to bude 10 let od doby otevření zrekonstruovaného hřiště v Ústí nad Orlicí Hilvátech. Po letech používání vyvstala potřeba ho rozšířit o další herní prvky, které doplní stávající kolotoč, herní sestavu, houpačku nebo houpadla. Bylo to na popud osadního výboru Hilváty, který vznesl požadavek a vlastně doplnění herního hřiště. Myšlenkou rozšířit zdejší stávající hřiště vznikla už před více než rokem z podnětu obyvatel a osadní výbor se s touto myšlenkou zabýval. Výsledkem je rozmístění 4 nových herních prvků. Zatímco ty původní jsou určeny pro mladší generace, nové ocení zejména starší děti. Je to lanovka, potom je to trojkombinace řetězové houpačky, je to workoutový prvek a je to vahadlová houpačka. Lanovka měří 20 metrů a jde vůbec o první herní prvek tohoto typu ve městě. Kopíruje svah a může sloužit pro volný čas všem návštěvníkům. Výběr prvku na hraní pro děti vzešel z místního zjišťování toho, co by se zde mohlo líbit zejména malým návštěvníkům. Bylo to financováno z peněz osadního výboru Hilváty a ta částka je 413 tisíc korun. Osadní výbor má také v plánu umístit v těchto místech víc zeleně, která by zde zastínila prvky a bylo by zde možné si sednout a možná je v úvaze i o nějaký městský mobiliář, lavičky a stůl. Práce na dětském hřišti začaly v průběhu dubna. Budou ukončeny na konci května, kde bude i hřiště otevřeno pro veřejnost po provedení všech vstupních revizí. Těšíme se na konec května, kdy by to hřiště mělo být oficiálně zprovozněno, kdy budou všechny vstupní revize vyřízeny a bude moct sloužit hřiště pro veřejnost. Všichni také netrpělivě čekají na reakce těch nejpovolanějších. Tím jsou bezpochyby samotné děti, které budou hřiště v nadcházejících letních měsících hojně využívat.